Vemte vdovu. A kde je vdova? To je skvělý, jak si chat představuje vždycky, jak vznikají tady tyhle společné hraní. Prostě já, mně přijde, že někteří mají představu, že prostě ti lidi, vole, čekají někde v šuflíku. A já prostě udělám jenom... Ano, tak vyřešili jste to nějak? Nazdar Baxtrixi, tak jo, tak pojď s náma hrát, kámo, jo, Baxtrix jde hrát, super, ty vole. Ty vole, ten sír pálí jak svině. Yeah. Jsem si to vysypal do klína, vole. Tak já to vypnu radši, co? Měj, vole. Social eating. Ježišmarja, to je blbec. To snad není ani můj kluk, co je to za vola. Ty by se tak napil z té mojí koli? Daj si trošku. Chceš trošku? Ty ko... Já jsem to chcel spravit, ale trošku méně. Trošičku méně. Máme to. Jo! Let's go! Dětská hra, ale jako hackuju to, no. Normálně neskutečná. Ach jo. A Amerika nerfili právě. Pušuje zleva. Co? Cože? Cože? Co se teda stalo? To tam jako byla textura, nebo kam to střílelo? Jako, nespektil jsem tě. Já jsem měl crosshair přímo na něm. Zrovna zoboval tabu takzvaně. Ne, jako bez strany, to... Já jsem viděl. Kdy jsi nechal aim? Kámo, musím zhubnout, ale jakože takhle jo, já tady takhle mám, já vypadám jsem celkem hubená, protože mám takhle tady tu čáru, vidíte tu čáru? A tak ono to jako nejsou jakože bříšáky nebo tak, ono to jsou moje chlupy právě, který mi takhle dělají jakoby sixpack. Takže doporučuji mít chlupatý břicho, protože vám to dělá sixpack, no joke. Jo, je tam, viděl jsem je tam. Je na banáně. Chaseujem na místě. A to je... Ty krásno. Tak to jo, no. Viděl jsi to. Zavoláme mámě. Počkej. A řekne mi, ať to dá do mrazáku. Moment. Tyhle, bolí mě břicho. Jak bolí tě břicho? Ještě jsi se vypil. Co? Prosím tě, můžeš přijít sem ke dveřím? A co mám dát do mrazáku? Ty koukáš na stream? No. Ty jsem ti napsala, že to nebudu čistit kartáčkem. To nečet? Já pozoru v Němce, že už bude Blade. Ne, ještě ne. Já jsem myslel, že je tam květináč spadený, to byla jeho hlava, káva se tam zkoumali. Co to bylo? Čet, nebude se to v životě bavit. Ono možná zjistí, že tady jsou i lepší vozy, jak to ta tráva. Poslouchej, jak máš silný naviják okolo auta? Vůbec. O, přidaj. Přidaj alebo střel! Čo ti jo? To jsem nebol... Já to jsem hrál za teba, vidíš povedať. Nie, to jsem nebol já! To si bol ty. Ty si gumáka. Takže za teba som hral, hej, za toho černocha s tými bielými vlasmi, hej, som hral za teba. Čo? Ty si tady mal loptu. Ty si gamáka. Gamáka. Miška mě napsala, ať koupím konzervy mandarinky, já jsem koupil broskve. A já měl pocit, že tam jsou meruňky. Musím zjistit. Mandarinky, 2 plechovky. Já jsem takovej... Ty zvuky do Fall Guys, to bych zvládla taky. Easy. Tak to byl triček, šete jak svině. WTF? Nepůjdeš. Pálíme kuřátko, pojď. Ty jsi mi trefil košku! Ty jsi mi trefil košku, Majku! Ty chovado! Netrefil jsem se do huby, ale aspoň do skleničky. Klipni to, to je taky materiál. No gete, ale... Musíš do té huby. Zase snaží zabít. Jesus, Monka, Dáme to, úplně to nafullujeme najviac, čo to ide, že to budeme mať 6 FPS tejto hore. Ale to nevadí, lebo máme krásny Ariana Grande skin s rúžovým kladivom. Dívajte sa, ako som krásna. Ja som Queen. Nestýlajte ma, ja som Queen. Čertie, mám 30. Hej, začínam to vidieť tak trošku spomalenie. No, seš na streamu, jo? Prosím tě, když tak jenom abys to viděl. Hele, jestli vy to tam poblejete, já tě zabiju. Němec tady místo do toho na brigádu bude chodit bílit nepokojíček. Já vás varuju, jestli to tam zableješ. Hele, počkej, abych ti řekl, o co jde. Můžeš mi prosím tě před dveře donést kýbl? Ježišmarja, jako 2, nebo každý chcete svůj, nebo jak? Ale jako, jestli najdeš 2 kýbly, tak nám můžeš donést 2. Honzo, jestli tady byla nějaká záchranka v noci. Jsme nezničili nic kolem, ale jak už jdeme níž a níž, tak se tam mám větší a větší strach docela. Co se stalo? Nic. Scream, já jsem hrozně rád, že vedle v místnosti je zrovna moje přítelkyně za její mamku, já jsem takhle zahrval, ty vák, to je větší fakt sebe. To si u mě udělá dobrý obrázek, jakoby, jo. A to bude u nás o 11:30. Počkej. Za 3 hodiny. A to bude u nás o 9, 10, 11. O 11:00? 9, 10, 11. O 12:00. Díko. Ani slovo. Ani slovo. Ani vyjebané slovo. O 12:00. Takže můžeme hrát.